Vítám vás na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém bude řeč o nové knize Cesta z deprese. Jo, tohle je nová kniha Cesta z deprese, která obsahuje 101 mých prvních videí z tohohle YouTubeového videoblogu, na který se koukáte. A všimněte si ty obálky, to jsem si navrhl taky sám, a všimněte si, že tam nejsou žádné rozesmáté obličeje, že tam nevidíte ani žádná srdce v dlaních, ani žádné zářící lotosy, ani žádnou posvátnou kosmickou geometrii, ani žádné jiné tajuplné a úžasné symboly ezoterní, ani tam dokonce nevidíte nahé dívky s křídly, jo, jako andělice, a dokonce tam nevidíte ani duhové barvy. Protože jestliže to má být kniha o cestě z deprese, tak to deprese z té obálky musí kapat, a všimněte si, že se mi to fakt povedlo. Jo? Tato kniha Cesta z deprese je mojí pátou knihou. Mojí čtvrtou knihou byla před 19 lety vyšla kniha Modrá alfa. Tam jsem tehdy byl v roli spisovatele, který přemlouval Petra Valachovského z Modré alfy, ať mi dovolí napsat jeho know-how o Modré alfě do knihy. A on nějakou dobu vzdoroval, a teď se to po 19 letech obrátilo. A já jsem byl přemlouván svojí skvělou spoluautorkou Hankou Borovskou k tomu, ať jí dovolím napsat knihu, a já jsem chvíli vzdoroval. Jsem Hana Borovská, spoluautorka knihy Cesta z deprese. Na texty Jana Zahradníka Havelky jsem narazila na internetu asi před 10 lety, když jsme se ještě osobně neznali. Našla jsem jeho stránky Havelka Info a hned vzbudili mé sympatie, protože se naprosto odlišovali od všech ostatních ezoterních a duchovně rozvojových a osobních stránek a textů, které jsem kdy četla. Autor tam velice poctivě a upřímně referoval o svých všemožných duchovních pokusech a experimentech a přiznával všechny neúspěchy a všechny své spráskané akce. Tím naprosto vzbudil mou důvěru, takže když jsem potom potřebovala pomoc, tak jsem se stala jeho klientkou v terapii něhou. A i během té terapie jsem se vždycky zajímala o Honzovy myšlenky, terapeutické nástroje, pohled na svět, spirituální hypotézu. Sledovala jsem ho dlouhou dobu a zvlášť pozorně od té doby, co začal točit videa na YouTube. A po nějaké době sledování těch videí mě napadlo, že by bylo dobré mít ty myšlenky a ty texty zaznamenané i v nějaké jiné formě, než jsou jenom videa. A tak jsem Honzovi navrhla, že by se z těch videí dala udělat kniha, kde by byl přepsaný obsah jeho promluv. Byl to takový dlouhý proces, kdy ze začátku odmítal, ale nakonec jsem dostala povolení. Docela mě překvapilo, že od začátku ta práce mi šla pěkně od ruky a byl to takový celkem hezký a plynulý proces. A po celou dobu jsem se cítila velice dobře a velice kompetentně. Vnímala jsem, že jsem docela dobře povolaný a vybavený člověk na to, abych mohla tu knihu napsat. Protože jsem češtinářka, 14 let jsem učila češtinu na Masarykově univerzitě, takže jsem se cítila jistá v tom, co s tím textem udělat, jak ho upravit, aby byl pro čtenáře příjemný ke čtení. A taky jsem se cítila kompetentní v tom,
že vlastně ty myšlenky a ty teorie dlouhá léta znám a cítila jsem, že jsem schopná je tlumočit věrně a že má cenu a má smysl ty myšlenky tlumočit a nabídnout je lidem i jinak. Na rozdíl od videa má ten psaný text svoje výhody. Když ho čtete, tak se můžete kdykoliv vrátit k tomu, co vás zajímá, a můžete si určit i svoje tempo, s jakým ty myšlenky střebáváte, na rozdíl od videa. A navíc můžete pohodlně vyhledávat, což u videa jde extrémně špatně. A proto si myslím, že stejně jako já si dokážu užít čtení knihy někdy víc než koukání na video, takže se najde i dost čtenářů, kteří ocení to, že vlastně tady mají knihu Cesta z deprese v tištěné podobě. Knihu vydávám se stejným nakladatelem, který mi vydal Modrou alfu a se kterým se spolupracovalo dobře. A tentokrát se spolupracovalo taky dobře. A jedna z jeho skvělých služeb, kterou této knize udělal, je webové stránky Cesta z deprese, kde najdete úplně všechny informace o knize, včetně něčeho naprosto úžasného, a sice přiřazení odkazů na videa zdrojová k jednotlivým kapitolám. Jo? A taky se tam dozvíte, kde si tu knihu můžete koupit, můžete si ji přímo tam objednat v e-shopu. A já jenom tak pro úplnost dodávám, i když to tam je napsáno, tak ještě osobně, že knihu si můžete koupit i u mě. Ne, takže zazvoníte u dveří, když se vám zamane, ale můžete si ji koupit v rámci večerního povídání o terapii, na které vás tímto zvu. Odkaz najdete na konci videa. A součástí večerního povídání o terapii od teďka bude i autogramiáda, takže tu knížku si u mě můžete koupit, stojí 500 korun a já vám ji s láskou podepíšu a napíšu vám do ní věnování. Takže vám přeju, abyste taky tak spokojený, jako jsem teďka já, a k tomu samozřejmě hodně lásky ve všech podobách.